Ahoj, já vás zdravím, Petr Mára, nový video a dnešek bude asi o tom nejzásadnějším Mac produktu tohodle roku. Mac Mini M4. Jako když vezmete, co dokázali do toho malého těla dostat, to je prostě super. Hoho, to tady máme. Mac Mini. To je ale hezká knížečka, jak se zapíná. Jednotlivý porty, podpora, všechno. A máme tady samozřejmě pletený kabel, aby to šlo hezky v displeji po teplu. To, co lidi nemají velmi často spojený se značkou Apple, a to je cena. Mac Mini M4, což je výkon na úrovni nebo o něco lepší, než je M1 Pro, M1 Max, to znamená produkt, který je 4 roky zpátky, má 16 GB sdílený paměti, což vlastně díky tomu, že máme Apple Intelligence, tak Apple zvedá vlastně jako základní operační paměť z 8 na 16 GB, což si myslím, že řada lidí přijme jako velmi pozitivně. Čili máte výkonný procesor, máte velkou operační paměť, nebo normální operační paměť. Máte v základu 256 GB SSD, co je důležité zmínit, že tam jsou dva NANDové čipy, nebo NAND. To znamená, nemáte tam zpomalení rychlosti, jak to kdysi bývalo u základních modelů. To všechno máte v takovémhle mikrotěle, který si sebou můžete vzít kamkoliv, můžete k tomu připojit tři monitory, můžete k tomu připojit jakoukoliv klávesnici, jedno jestli máte Apple nebo nějakou od Logitechu nebo od svého PC starou s USBčkem, můžete použít jakoukoliv myš, můžete si k tomu vzdáleně připojit SSDčkový disky, pokud vám nestačí to, co je v základu. A dneska vám mimochodem macOS umožňuje instalovat aplikace rovnou na externí médium, to znamená, nemusíte si přikupovat dražší paměti od Apple, ale prostě si koupíte jenom SSDčko, který k tomu připojíte. Máte zdarma operační systém oproti jiným platformám. A tohle všechno státe v malém těle za cenu 17 500 korun z DPH. A pokud jako něco není spojováno s Applem, tak je to nízká cena. Ale zkuste se podívat na jakýkoliv e-shop a najít produkt, který bude výkonnější, což podle mě nenajdete, za stejnou cenu, s Windows, když samozřejmě musíme odečíst cenu operačního systému, něco, co bude mít USB-C, Thunderbolt 4, bude ve spánku brát nějaký 1 W, nebude hučet, protože tady to v podstatě při normální práci jako vůbec nehučí, nevydává to žádný zvuk, bude to takhle mobilní, takhle malinký, s takovým výkonem, dejte mi do komentářů odkaz na jakýkoliv produkt, který je schopen tomuhle v dnešním světě konkurovat. Takže to bych v podstatě u Mac Mini mohl jako skončit tady a vlastně jako máme hotovo, protože si myslím, že to je absolutně jako pecka, poměr, cena, výkon, co v tomhle produktu dostáváte a tím, že k tomu můžete připojit jakoukoliv periférii, můžete si koupit samozřejmě dražší Apple display, nebo si k tomu připojíte jakýkoliv monitor chcete, anebo se k tomu připojíte jenom vzdáleně, protože vlastně k tomu ani monitor nepotřebujete, můžete použít iPad, jak jsem vám ukázal v minulém videu, který k tomu můžete připojit, můžete použít jakýkoliv Mac nebo Windows a připojovat se vzdáleně, pokud to bude vaše serverové řešení a máte tam na výpočty, anebo taky na to můžete vlastně dneska hrát hry, protože k tomu připojíte PlayStation, Xbox nebo další ovladače. A vlastně přesto, že to není konkurence PS5 nebo Xboxu, jsem schopný na tom hrát už některé AAAčkové hry, anebo využít velkou nabídku Apple Arcade, kde máte hromadu běžných casual games, který můžete na tom v podstatě hrát a mít to jak na práci. Jste schopný na tom používat Lightroom a další věci, které jsou jako trošičku sofistikovanější, to znamená, není to jenom na e-maily a na webbrowsing. Díky tomu, že tam máte 16 GB sdílený paměti, otevřete relativně nebo větší množství jednotlivých tabů, než to, co máte na 8 GB. A hlavně samozřejmě tam máte Neural Engine z jádra, který vám umožňují pracovat s umělou inteligencí, což je důležitý prvek do budoucnosti. A ten design se mění poprvé od roku 2010. Abych to vykompenzoval, pojďme se podívat na některé, řekněme, jako kontroverzní věci nebo nějaké nevýhody, ať to nevypadá jenom, že to je všechno bez chybičky. Jedna věc, kterou musím zmínit, je reproduktor, to znamená, máte uvnitř reproduktor, ale
je to spíš jenom něco, abyste slyšeli, že něco z toho Maca vychází, nemá to ultravrchou kvalitu, když to srovnáte s MacBookama, takže když tak doporučuji, že mít buď to externí reproduktory, používat sluchátka, máte tady audio jack, který je vepředu, takže pokud používáte klasický sluchátka s audio jackem, můžete zapojit sluchátka, nebo můžete samozřejmě použít Apple Studio Display, pokud chcete jednoduché připojení přes Thunderbolt a využívání dalších portů, ale tady se samozřejmě bavíme už o dražším produktu, který samozřejmě má reproduktory, má kameru a jste schopni využívat trošku sofistikovaně, anebo prostě vezmete starší monitor s reproduktorama. Druhý slabý místo je gigabitový Ethernet. Pokud potřebujete 10 gigabitový Ethernet, musíte se ho nakonfigurovat, když to nakupujete, to znamená, nemá v základu 10 gigabitů. Další věc je, má Wi-Fi 6E, nemá Wi-Fi 7, přestože třeba v iPhonech už ho máme, tak tady máte základní 6Ečko. Je to zase něco, co by možná někteří z vás využili. Další věc, kterou musím zmínit z hlediska kritiky, je samozřejmě power button, což je něco, co je taková ta věc, která jako meme funguje úplně fantasticky, protože power máte tady dole a když ho chcete zmáčknout, tak to musíte trošičku nazvednout. Výhodou je, že ten produkt je fakt lehonký, takže se u toho jako nenadřete, ale není to tady někde vzadu, prostě musíte to nazvednout a tady zmáčknout. Na druhou stranu, já vždycky vymyslím nějakou omluvu, proč je to úplně v pohodě. Čili jednak si buď to můžete nechat na 3D tiskárně vytisknout takový udělátko, takový čudlik, který tady vedle máte, zmáčne toho a ono to zmáčne power button, což je něco, co na internetu dneska najdete, takže pokud máte 3D tiskárnu, můžete to už využít takhle. Další varianta je, že si Mac Mini přilepíte ze spodu ke stolu, přes nějakou prostě oboustrannou lepenku a v podstatě zase jen to nahmátnete ze spoda, protože nemusíte ten Mac Mini zvedat. A nebo prostě jste normální Mac uživatel, to znamená, že ten počítač nevypínáte, prostě ho jenom uspáváte. Já opravdu jako Mac Mini nebo to tlačítko zapínám v situaci, kdy ho někam převezu, zapojím do něj kabely a v tu chvíli ho zapínám, tam počuju power button, ale vzhledem k tomu, že už se dotýkám těch jednotlivých kabelů a stejně se musím natočit, abych věděl, kam co mám strčit, tak mi to tak nevadí. Samozřejmě logická otázka normálního uživatele je, no ale když ho nechám ve spánku, jak mi to bude stát přece hromadu peněz? Ano, ten Mac by měl brát ve spánku 1 W, mně se to nepodařilo změřit na měřáku, který tady mám, takže pravděpodobně to bude pod 1 W, ale i kdyby to byl 1 W, tak za celý rok vás to při 6 korunách za kWh bude stát 53 korun spánek toho počítače na rok. Teď si zvažte, co má větší hodnotu, jakoby ho vypínat na noc a znova ho zapínat, anebo prostě necháte ve spánku a asi dobře víte, že když je ve spánku, stačí zmáčknout jakýkoliv, buď to trackpad, pohnout myší, zmáčknout spacebar a ten Mac se probudí a prostě zadáváte heslo nebo využíváte Touch ID a v podstatě využíváte ho normálním způsobem, takže toho tlačítka se nikdy nemusíte dotknout. Myslím, že to je stejně jako u myši takový ten způsob, jak Apple dokáže vyvolat určitý emoce. Takže prostě marketing. Ale vysvětlil jsem vám jakoby způsob, jak se k tomu když tak postavit, ale samozřejmě zároveň se snažíme být transparentní z hlediska toho, co je obecně považováno za negativní. To jsou asi ty hlavní věci, které se tomuhle produktu dají vytknout. Možná je tam poslední věc. Poměr cena výkon se týká toho nejnižšího modelu, to znamená úplně ten základní model za 17,5 tisíce, M4, 16 GB sdílený paměti, 256 GB SSD, je za mě jakoby ten nejlepší poměr cena výkon a možná si ho koupím prostě jenom proto, že jsem schopen ho tady jako využít na nějaké jako jednoduché věci, ale jako poměr cena výkon je skvělá. To, co já tady teďka testuju, je M4 Pro s 24 GB sdílený paměti a 512 GB SSD, což je jakoby ten základní model u toho M4 Pro čipu, to je samozřejmě výkonnější, logicky má větší SSDčko a ta cena je myslím už 41-42 tisíc. Tahle konfigurace už dává smysl spíš pro vývojáře, kteří si nechtějí koupat Mac Studio, kteří trošičku něco výkonnějšího, bude určitě lepší na gaming. Asi víte, že obě dvě ty konfigurace mají hardwareovou akceleraci ray tracingu. Příští rok přijde hra Cyberpunk 2077, čili Apple se jako snaží tím světem gamingu. Já jsem třeba taky tady testoval Death Stranding, který jsem si pustil ve 4Kčku s nějakým retailem a jako bylo to fajn. Nejsem úplně člověk, který by jako intenzivně testoval gaming na Macu, ale je vidět, že Apple tím směrem chce jít a vedle toho arcade segmentu, kde má už vlastně v podstatě velký množství her, se chce dostat i do toho AAA segmentu. Uvidíme, jak mu to půjde. Někteří z vás komentovali, že dokud na Macu nebude Fortnite, tak je to stejně jedno a vlastně jako nemůžu tvrdit, že byste se mýlili. Samozřejmě asi znáte, nebo určitě znáte platformu Steam, kde máte další hry, které si na Maca můžete instalovat. Nemyslím si, že to je jako gaming konzole, ale myslím si, že to pro někoho, kdo hraje občas na počítači hry a líbí se mu ta základní nabídka toho, co najdete na Mac App Store nebo to, co najdete na Steamu, tak jste schopni to využít i tady v tom dalším segmentu.
Jinak za mě M4 prodává fakt spíš smysl pro development, intenzivnější střih videa, 3D grafiku, práci s umělou inteligencí. Víte, že tady máte podporu Neural Engine, respektive máte tady Neural Engine jádra, takže pro někoho, kdo třeba využívá jazykový modely lokálně na počítači, tak tohle už dává větší smysl než ta základní M4. Věc, kterou bych tady ještě měl zmínit, je, že M4 Pro má vzadu 3 Thunderbolt 5 porty, to znamená, že místo 40 gigabitů za vteřinu máte rychlost až 120 gigabitů za vteřinu. To znamená, pokud potřebujete rychleji přenášet data logicky, já teďka nemám, na čem bych ten výkon otestoval, ale je potřeba tady to zmínit z hlediska nějakého objektivního posouzení toho produktu. Já jsem tady zmiňoval ještě externí klávesnici, samozřejmě můžete využít jakoukoliv klávesnici, kterou máte, včetně Windows klávesnice. V macOS jste schopni si přemapovat tlačítko Windows na tlačítko Command, to, co máte na Macu. Výhoda té Apple klávesnice za mě je to, že tam máte Touch ID, pokud máte variantu s Touch ID, protože prostě jste schopni to odemykat stejně rychle jako třeba u iPadu mini nebo u MacBooku Pro, já jsem na to zvyklý, takže mě to vyhovuje, a samozřejmě můžete používat na odemykání i Apple Watch nebo prostě zadat své heslo, cokoliv vám vyhovuje. Trackpad za mě díky využívání Gest je taky efektivnější než myš, ale můžete využít klasickou ikonickou Apple myš nebo Logitech řešení a tak dále. O periferiích a la herní ovladač jsem už mluvil, samozřejmě jste ho schopni připojit přes Bluetooth, sluchátka přes Bluetooth, anebo samozřejmě přes audio jack, který tady máte. Ještě než se dostanu k dalším specifikacím, rychlá zmínka o limitované edici tohohle trička Punk's Dead, vychází z CryptoPunks, schválně jsem to napsal Punk's Dead, protože v době, kdy jsem to designoval, hodnota CryptoPunks a krypta šla hodně dolů. Víte, že se ten trh mění, proto jsem to udělal teďka jako limitku na pár dnů otevřený e-shop, kde můžete najít tohleto triko s CryptoPunkem s nápisem Punk's Dead a pod videem najdete odkaz na e-shop. Teď zpátky k Mac Mini. Pokud bychom zabředli trošičku víc do detailů, máte tady 10 jader CPU, 10 jader GPU, to se bavíme o té základní variantě. Co je důležité zmínit, oproti M1 se bavíme o 1,8 až 2,2 nebo 2,2násobném zrychlení, to znamená dvojnásobný výkon. Maximum můžete mít 32 GB sdílené paměti u toho základního modelu a máte tady větší bandwidth, průtok dat mezi pamětí a M4 čipem, konkrétně 120 GB za vteřinu, což je výkonnější než byla M1. Máme tady 16 Neural Engine jader, ty jsou důležitější právě z hlediska umělé inteligence, což je něco, co asi pocítíme víc nebo ještě o něco víc v budoucnosti než teďka, ale samozřejmě už dneska máte řadu řešení, tady se bavíme o trojnásobném zrychlení oproti M1. Samozřejmě podpora ProResu, respektive enkodování ProResu, a pokud se budeme bavit o výkonu, Apple jako strašně rád ukazuje výkon oproti Intel Core i7, kde prostě ten nárůst je 13-násobný a větší z hlediska jako různých softwarových řešení a aplikací, ale to asi jako dneska nedává smysl srovnávat, respektive pokud máte ještě Maca na Intelu, tak M4 asi je něco, co výkonnostně vás jako dostane do úplně jako jiný dimenze. Ten výkon poznáte i oproti M1. Na druhou stranu, co si budeme povídat, je řada lidí, který má pořád M1, já třeba na MacBooku Pro používám M1 Max a vlastně ten výkon je víc než potřebuji, jo. M4 to vlastně jakoby dorovnává v tom základu. Jo, M4 Pro, tady naopak máme 14 jader CPU, 20 jader GPU, to znamená dvakrát více jader u toho vyššího procesoru M4 Pro, až 64 GB sdílený paměti, to znamená můžete nakonfigurovat do vyšší kapacity a tady se bavíme až o 273 GB za vteřinu memory bandwidth, to znamená schopnost přenášet data mezi pamětí a čipem, to znamená v podstatě dvojnásobek nebo více než dvojnásobek oproti tomu M4-kovýmu čipu, 16 jader Neural Engine, to znamená stejně jako M4 základu, tak samozřejmě kdybychom tohle srovnávali ještě s i7, tak se tady bavíme o nějakém jako 15 až 25násobným výkonu, ale zase jde o to, v čem to srovnáváte. Nejsou to čistě jako benchmarky, ale asi Cinebench nebo Geekbench, ale spíš jak dlouho trvá třeba výpočet videa nebo renderování 3D objektu a tak dále. Co je možná ještě důležitý zmínit, já jsem tady jenom řekl, že ten Mac je tichej, samozřejmě když pojedete různý benchmarky, tak jste schopni ho jako dostat potlak a slyšet větráky, ale při běžné práci je to něco, co pravděpodobně neuslyšíte. Pravděpodobně možná u gamingu je to jedna z variant, kterou můžete slyšet. Co jsem chtěl ale ještě zmínit, je podpora až 3 externích displejů. A bavíme se tady o 2 displejích v rozlišení 6K a 60 Hz a jeden displej 5K 60 Hz. A M4 Pro podporuje 3 6K monitory přes Thunderbolt nebo HDMIčko.
Jo, tam ještě u toho HDMIčka vy jste schopný vlastně připojit klasicky televizi a ten konkrétní port HDMI podporuje až 8K při 60 Hz nebo 4K 240. Poslední věc, kterou tady chci zmínit, je samozřejmě to, co pro tenhle prout je klíčový v zahraničí, a to je podpora Apple Intelligence. Některé prvky Apple Intelligence můžete využívat už teďka, bez toho, abyste museli přepínat systém do US English, respektive abyste museli mít americký Apple ID, abych byl přesnější. V dubnu bychom měli očekávat uvolnění prvních Apple Intelligence funkcí na EU trh. Jaký přesně to budou, nevím, ale myslím si, že, nebo co je důležité zmínit, že tady ten produkt je spíš investice do budoucnosti. To znamená, teďka dostáváte ohromný výkon a zase, když se vrátíte, M1 pořád dneska dává jako ohromný smysl. A tady máte M4, 16 GB sdílený paměť, jo. Čili myslím si, že to je produkt na jako 5, 6, 7 let, podle toho, jak ho budete využívat. Samozřejmě pro profíky pořád máte Mac Studio, který ještě nemá M4 Pro Max Ultra chipy, na to pravděpodobně v roce 2025, ale Mac Mini je ten, řekněme, jako entry model v tom segmentu, ale vlastně s neuvěřitelným výkonem a skvělou cenou. A to je vše, přátelé. Mac Mini M4 za mě, asi jste pochopili, a je skvělý, když tady můžu mluvit nejenom o tom, jak ty produkty jsou výkonný, jak jsou designově propracovaný a funkční, ale že mají i cenu, která jako drtí konkurenci. Mac Mini, M4, dejte mi vědět, co si o ně myslíte, mějte se fajn, ahoj. Jo, ještě jedna věc jsem chtěl zmínit, hele, ještě sorry. Tady to je kolečko k Mac Pro. A Mac Mini je levnější než sada koleček k Mac Pro. Let that sink in.